Hlavní nástroje Prezi si ukážeme v online prostředí uloženého dokumentu pokus 1. Zde můžeme začít s editací naší prezentace. Objeví se známé logo Zebra Prezi. A následně v levém horním rohu hlavní nástroj Prezi s podnástroji vkládání tvarů, vkládání dalších komponent, jako jsou obrázky, videa, vkládání rámu, spojování objektů na ploše pro vytvoření filmu a přednastavená témata. Tvary pak obsahují možnost šipek, úseček, můžeme vkládat pravouhelníky, kruhy, trojúhelníky, či volně kreslit od ruky, případně text další objekty zvýrazňovat. Šipka pro návrat zpět. Vkládání obrázku. Vkládání videa YouTube. Vkládání grafu, diagramu a vkládání souboru. Nabídka rámu. Hranata závorka, kružnice, obdélník a skrytý rám, který drží objekty pohromadě, ale není vidět. Zde pak určujeme cestu, kterou se bude ubírat naše prezentace, tedy spojování objektů. A zde jsou přednastavená témata. Zde si musíme dát pozor na volbu vzhledem k češtině. Některé fonty použité v daných tématech neznají češtinu. Návrat zpět. Vložíme volně text, který nebude součástí rámu. Nastavíme jako titulek, nadpis. Zde přidáme další objekt. Ukázal se rám v podobě hranaté závorky. Poklepáním se dostaneme k editaci textu. Zvolíme podtitulek. A tento podnadpis po klepnutí můžeme vymazat klasickým deletem. Pravým tlačítkem zvolíme příslušnou interaktivní nápovědu, meníčko, a poté můžeme editovat daný objekt, tedy v našem případě hranatou závorku. Taktéž můžeme případně upravit text. Přidáme další objekt, zde si můžeme zvolit tvar a vnitřní obsah, potvrdíme, vypíšeme text.
potvrdíme zvolený text. Upravíme, umístíme. Dále pak vložíme obrázek. Ten můžeme vložit výběrem z webu nebo z našeho počítače. V ukázkách obrázku si zvolíme například poušť. Obrázek se zvolí na aktuální pozici, můžeme ho kdykoliv kamkoliv přemístit. A dále pak zvětšit, zmenšit, přemístit, zvětšit. Vložíme další rám, tentokrát v podobě kružnice. Umístíme v ploše. Klepnutím můžeme začít editovat další text. Stejná volba, zvětšení textu, zde můžeme text hodit do koše nebo dále editovat. Spojení objektu do prezentace, určení cesty. Vidíme, že přednastavené tvary již cestičku mají, můžeme zrušit zde a určit si novou cestu. Klepneme na text 1, respektive na její rám, pokud existuje, text 2. A klepneme na rám objektu text 3, můžeme zvolit zda konec nebo obrázek a poté na poslední objekt v rámu. Zde se ukládá čas automatického uložení, ale při opouštění se daná prezentace automaticky taktéž uloží. A nyní si již prohlížíme naší prezentaci. Šipka doprava tam. Šipka doleva, cesta opačná, zpět. Zavřeme úpravu prezentace a zavřeme naši prezentaci. V našem osobním účtu se objeví tato prezentace v náhledu a zde si ji můžeme opět prohlížet oběma směry. Zde můžeme vymazat. V nabídce More můžeme určit automatické prohlížení snímku se sekvencí 4 sekundy.
případně prohlížení full screen, tedy na celé ploše. Klepnutím na tuto nabídku se dostáváme zase zpět do našeho osobního účtu, kde vidíme náhled zmenšeninu naší prezentace. V účtu vpravo nahoře je možnost odhlášení.